Takže ahoj kličky, já vás zdravím z dalšího CZ a nyní tady teďka máme trolení mýho bráchy. Když budeme hezky trolit v Minecraftu bráchu. Hele, to na mě čeká prostě. Jak to na mě čeká. No pojď se, vidíte? Jak on hezky čeká, Máťa, můj brácha. No pojď se, já tě tak trefím. Pojď se, jak se zkovává. Ty zlobíš, no. On mu jsou 3 roky, jo, takže vůbec mu nebudete Co to tady ničíš? Co to tady ničíš? Pojď se, pojď. Yes! Cože? Padej. Ne, ty jeden. Pojď sem, kde seš? A tady seš. On bude takový naštvaný. Pojď sem. Tady jsem. To je dobrý lidi. Čau. Umři. Já si skočím sem, jo. Pojď sem. Ahoj. Ahoj. Pojď sem. Já to ještě splátím. On mě ještě dá takový knofback. Pojď sem, ahoj. Děláš. Ua! Nevíš to. No nic. Já ho tam jdu zmlátit. Tomáš, co si o sobě myslíš? Hele, kde seš? Já myslím, že mu si zemřel. Vidíte? Se rozdělí, když mu šáhnout do tabletu. Pusto. Ahoj, počkej, držíš tam shift? Ty nedrží pokutku, má to tu ne, kámo. To se o sobě myslí. Ach jo. Padej. OK. Kde to je? Nevím, jak se teďka dělá, ale... OK, no. Počkat video. to. Máška. Jo. Takhle? Jo. Nic lidi, já si myslím, že... To si děláš jako vážně. Jako lidi, já si myslím, že už jsme to mohli ukončit. Doufám, že se vám tady to video líbilo. Dejte like a odběr. Dejte like a odběr. Tohle bylo trolení bráchy, jo. Tohle se bude jmenovat trolení bráchy. Tady trolíme bráchu. Takže já se s vámi loučím, mějte se krásně a čusá!